Krásný energický den. Jak je to s brzdami u elektromobilů? Elektromobil má třecí brzdy, tak jako spalovací auto. Většinou bývají kotoučové, tak jako u spalovacích vozů vepředu i vzadu. Významnou část toho brzdného účinku zvládne elektromotor, kdy pracuje jako dynamo a tu kinetickou energii při tom brždění přetváří zpátky na elektrickou energii a dobíjí si tu svoji trakční baterii. A co je rozdíl oproti spalovacímu vozu, dostávají mnohem méně zabrat. Mnohem méně pracují ty třecí brzdy, než je to u spalovacího vozu, kdy v podstatě vy potřebujete tu brznou kinetickou energii vždycky přetavit do tepla skrze ty třecí brzdy, když to tady vám prostě významně pomáhají ten rekuperační účinek motoru. A můj takový, řekněme, odhad, když se chováte jako normální řidič, tak ty brzdy, kotouče a brzdové destičky vám vydrží třeba 4x déle. Vy v podstatě, pokud byste byli jako extrémně ekořidiči a hodně brzdili tím motorem, tak budete mít problémy s tím, že by vám mohli i jako korodovat ty kotouče. Takže občas je dobré ty třecí brzdy použít. K zapojení těch třecích brzd dochází v situaci, kdy je panické brzdění, kdy opravdu potřebujete intenzivně brzdit a ten brzdný účinek motoru by to sám neubrzdil. Takže tehdy můžete tu rest z těch kotoučů odstranit. A zároveň ty brzdy, co do rozměrů, třeba ty kotouče a síly třmenů brzdných, tak to je stejné jako spalovacího vozu, protože vy právě potřebujete mít rezervy na ta panická krizová brzdění, tak aby to v jakékoliv situaci ty brzdy třecí uměly to auto zastavit nebo zbrzdit tak jako u spalovacího vozu. No a příjemné je, že pokud máte elektromobil, moje téma, že jo, protože chcete být ekologičtější, tak díky tomu, že spotřebujete 4x méně těch brzdových destiček, tak taky 4x méně emitujete prachové částice, které jsou taky karcinogenní z těch brzdových obložení. To bylo video ze série Elektromobil v kostce. Lajkujte, sdílejte, komentujte a pokud chcete vidět více, budu rád, když začnete odebírat tento kanál a uvidíme se příští středu.